Už jsem se nějak seknul, nevěděl jsem, co mám říct, tak jsem vám to nějak jako vysvětlil. Znáte to. No, máme tady video, tentokrát asi stejné, já ještě budu připravovat toho hráška a umývat a leštit, tak možná něco natočím, než pojedeme do toho Hnačova. No, v Hnačově strávíme celý víkend, tak si myslím, že tam asi něco natočíme. Robinovo foťák mi teda fakt, ale fakt sere. Nic, pošlu mu penízky, ať se schání novej, ať zase má tu kvalitu tam, kde byl. Ať se nevrací o krok zpátky. A no, mrkněte na to, ono z toho něco vyjde a potom už se těšte na Hnačov. Tam asi uděláme pár pěkných záběrů a těším se na vás, co tam přijedete. Budu tam mít samolepky za 50 korun jednu, takže kdo bude chtít, zastavte se, najděte si nás tam a těším se. Koukejte. Vytírat podlahu, no to jakže viděl. Ale kravina. Jsem se lidi rozhodl, že spravím Robinovi ten foťák, co jsem mu rozbil. Nevím, jestli je to dobrý nápad, jo, ale povolil jsem asi tak 78 šroubků. Už jste někdy viděli foťák, jak vypadá zevnitř, dnešní foťák? Mrkejte na to. To vlastně s foťákem nemá nic společného, co? Ale jak to chytnu za ten provoz a spadne mi to. A fakt nevím. Něco se mi tam nepozdávalo. Tak jsem s tím zahébal. A sledujte to. To je naš tam prdli. To funguje, ty vole.
No nic, dáme kartu, vyzkoušíme. Display. Funguje display. Ty král. Krásně přibližuje, ostří. Dobrý. Já jsem nic neudělal, já jsem ze vším jenom zahejbal, když jsem to rozebral. Jo. Vyzkouším, dám kartu, vyzkouším, jestli točí, fotí, volám Robinovi. Takže já jsem našel kartu, ale teď to musím opatrně, abych to nevysypal celý, když tam nemám žádný šroubky. To mám docela jako úplně vychr. To píše, teď karta není. By to mělo nahrávati. Fouká vítr. Já mám ještě samou radostí asi tu mrtvou kočku udělám i na tohle, fakt. To bychom tady mohli hodit pečko na focení. Ostří. Jo, ono je to volný, ono to nemá křupe. Takhle je skoro vybitá baterka. A vůbec nic v tom nerachtá. Tak čím jsem to sakra hejbnul? No to už je prakticky jedno, hlavně že funguje, ne? Já mám radost, ty bláho, já mám radost. Nic, zavíráme, vypínáme. Super. Postupně to tam nasázíme, jak to bylo. A to už si nikdo nepamatuje. Takže tady jsem vyndal 2 šroubky. Byly tuty. Tyhle byly tady odsaď, takže první. Teď to tam všechno namontuju zpátky a ono to zase nebude fungovat. Klasika. To je tohle. Tohle. Merňousové. Čili mi řekněte, jak to tam bylo. Ty jsou háčky. Háčky. Takže zaháknout, je to tam. A to byly tyhle špuntící. To jak ty postrácím, to je 100 pro. Ne. Vítr nerad. Jeden. Běž do dírečky. Tak.
teď byly dva v tom blesku. Pojď sem. Silnější magnet. No, počkej, jdi to. Chvilku. Klepou se mi pazoury. Nímil Hergot. Tak, blesk hotovej. Máme 3, 4, 5, 6, 7 šroubků ještě. Tyhle jsem dělal první. Nebo tyhle. Já to zrozumím. Budeme podle vyřazování. Ježíš, to je tak vrňavý. Tak, další dva. Hlavně s ním nehážet, ať se něco nerozbije. Tak, 2, 4, 5. Takže když vezmu teď tuhle stranu. Tak a teď tady máme 3. To je normální závit. Takže poslední zkouška provozu. Modlíme se. Já vás vidím, já vás fotím a fotím vás pěkně. No bomba. To jde baterka, ale je to tam, funguje. Nic v něm nerachtá. A jdu si dát štamprly, abyste věděli. Jo. No čau, mám pro tebe dobrou zprávu. Jakou, půjdej. Spravil jsem foťák. Spravil jsi foťák, jo? Spravil jsem foťák. Tomu nevěřím. No fakt. No, to co v něm chrastí, vole. Už v něm nechrastí vůbec nic. Aha, ty to jako fakt rozebral, jo? Normálně jsem se teď naštval, ale prostě říkám, tyjo, venku fajn, docela, klídek. Říkám, dítě, vidím 7-8 šroubků, nakonec jich bylo asi 12 teda. Ne. A vyndal jsem celý ten kryt s displejem, ze vším jsem zahejbal. No. Zavřel jsem to, nastartoval jsem ho a on běží a nechrastí. Aha, tak to je zajímavý. Ještě to, já jsem udělal video nějaký a fotky, tak to zkusím do počítače, jestli to všechno běží, ostří to všechno. No jo. Tak snad. Dobrý, tak jo, tak já si to pak taky teda ještě otestuju, jako. No to je jasný, že jo. Dobrý, tak zdar. Tak jo. Tak čau. Čau. Tak, na Lumix FZ1000. Ať šlape dál. Zasloužená, vesničané. Dneska zasloužená. Takže hrašulda je vyčištěný zevnitř, naleštěný, navoněný. No, dneska už na to kašlu. A tohle je asi celýho videa, protože pak už bude velký fofr, já nebudu stíhat točit a musím nabít baterky, akumulátory a připravit se na Hnačov, takže zdar. Videa z Hnačova nebo zdar v Hnačově, ale prostě zdar.